Takže čaute lidi, v dnešním videu si ukážem pár základních akordů z C-molu, takže jdeme na to. Takže chytnete si tak přes celé a mačknete. Takže tak a zmačknete tak. A teď si ukážeme F-mol. Takže tak a přes celé dva a tak. Tak. A teď tak a přes celé tak. Tak. A teď si ukážeme F a to je to stejné jenom tady. Tak. A teď C. Tak. A tak. A tak. A tak zpátky. Chceme. Tak. A tohle by byly všechny akordy v C-molu. Takže z tohohle videa bylo všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte tady dát like, odběr a zvoneček. A pokud byste chtěli další tutoriál z jiného akordu, napište mi to do komentářů, alebo na klávesi, tak to napište do komentářů. A co bych ještě tak řekl, z tohohle videa bylo všechno. U dalšího videa. Čaute.